Tak, zase náš známý oblíbený traktor. Nyní teda si zapneme nápovědu, aby jsme viděli, co je kde. Nyní tady toho teda moc nemáme, ale musíme se přepnout na traktor. A už tady vidíme numpad 8, okno zadní. Funguje. Numpad 7, dveře levé fungujou. Pravé dveře fungujou. Ještě Alt numpad 8 je ten dač, ten taky funguje. Takže celku asi takhle. Takže se nám to tak nějak zadařilo. V logu opět čisto. Ještě se můžeme podívat dovnitř, jak jsou vyřešený ty světla. Nám to trošku, takhle jsou ty pomocné světla, už nám přibyla ikonka. A blinkery už nám taky vypadají trošku lepší. Jo, funguje až při nastartování motoru. Takže blinkery taky pracují. Dveře se otvírají tak, jak mají. Se taky otvírá. Okno, zadní. Jak to všechno funguje. Už to i cvaká ty blinkery. Takže nám všechno funguje. Takže bychom se mohli vrhnout do nějakého složitějšího úkonu, který teda není ještě tak složitý. Takže traktor momentálně je takhle. Momentálně teda jsme ještě jako ten pluh mod jsme do toho nedali, takže se nezaboří. Ale už se nám i práší od kol při jízdě. Je vidět. Tak se nám tady práší pěkně. Takže nic složitýho, co by nikdo nezvládl. Brzdy svítí. Svítí. Ještě možná popopravíme ten maják, ten se mi tady nějak nelíbí. Takový nějaký podezřelej. No a tím zase se dostaneme zpátky teda do Windowsu a budeme pokračovat. Nyní se podíváme tady, jak si upravit maják. Na ten pluh systém se podíváme potom. Takže si najedeme do Giants editoru. Přehodíme si hned kameru, aby jsme si nerozhodili tu, co máme ve hře. Rozklinkneme a najdeme si maják. Maják je zde. Je vidět, že ta ikonka je vzaná, neboli ta koruna je vzatá z nějakého blinkeru, není to vůbec jako, že by to ještě jakoby zářilo jinak než jako na plocho. Můžeme si udělat i ten majáček otáčecí, sice ta osa otáčení je jinde, než bychom potřebovali, my bychom to potřebovali tady na tom šroubu, ale to si můžeme přehodit, nejlépe asi hned. Takže si vygenerujeme transform group. Akorát ten editor trošku blbne, takže se musí vždycky víckrát překlepnout jinam, než to, ono to potom bere nějaký falše. Přejmenujeme si to na Mike. A ten si šoupneme do traktoru. Jsem si vždycky překopnu, protože už to video dělám po třetí a vždycky tam se překopnu někde a nevím o tom. Takže děláme
pokud edit paste. Tak, nyní už je to dobrý. Takže si ten maják přesuneme k té pozici majáku po indexech. Tak, tam by měl být 42, je 42, Mike je 43, ale tím, že teďko tady ten maják vyhodím z té pozice 42, tím se mi ten Mike posune na pozici 42 a ten maják já vložím do toho TG. A usadím ho do nuly, na osah, protože budu pohybovat s tím Mike, nebudu pohybovat s tím majákem. Takže vezmu Mike a přesunu si ho do pozici. Bych věděl, kde ho mám mít, tak nějak musíme ho dát takhle. Takhle by se nám to samozřejmě nelíbilo, takže si ten Mike rozklinknu a vezmu si ten maják jako takovej a šoupnu si ho v té pozici. Jak ho tu mám, si ho můžu i natočit, aby mi to sedělo k tomu rámu. Nyní si akorát teda budu kontrolovat, abych měl jakoby ten šroub na středu toho majku, což stačí jenom překlepnout, přeťuknout, no vypadá to, že jsem se zrovna trefil. Jde jenom o tu osu, protože my vlastně budeme teďko pohybovat tím majkem, už ne tím majákem. No, takže takhle se nám pak bude ten maják naklápět. Je to na ose X na 90, my jsme ho mohli dát. To bude 0. Tím bychom měli otáčení na indexu 42. A můžeme se podívat teda dovnitř do toho majáku, jak to tam vypadá. Takže tadyhle je nějaká hvězdička. Taková nějaká, no to tam ani mít nemusíme. Dále jsou tady ty korony. Ty korony si vymažem. Se mi tam nelíbí. A vidím, že tady to má ještě něco skrytého. Takže se podíváme, ještě tomu teda odkryjeme texturu. No, to už by se nám třeba líbilo víc. By to bylo výraznější. Ale nelíbí se mi tam ta hvězdička, ona je stejně schovaná zatím. Takže ji taky nahradíme. Takže uděláme opět Create Transform Group. Si na to radši víckrát klinknu, abych si to potvrzoval. Dáme TG. Opět vyjmout. A vložíme do Reflect, což je jakoby ta část, co se točí. Jako celková, což je ta panenka. A dáme paste. No se nám to tam nakopíruje. A přesuneme si to. O políčko nahoru. A tohle z toho vyjmeme. Edit.
Kud. A vložíme do toho TG. Paste. Tímto máme na stejné pozici, nebo když generujeme to TG, tak má samozřejmě pozici 000. A ta hvězdička, ta se otáčí v prostředku toho, takže má taky pozici 000. A když je v ní něco vloženo, tak samozřejmě, i když to je v tom posunutý, tak to má stejný parametry, ať to dáme do toho TGčka, nebo v tom původním, jestli to je, tak to má stejné hodnoty. A tohle můžeme vymazat. Tím jsme odstranili tu hvězdičku. A můžeme se kouknout, jak si přidat tu záři takhle dopředu, před to. Teď nevím, jestli se mi tady opět nepřikopírovalo tohle. To uvidíme až potom. Nyní teda tohle nemusíme zavírat, ale podíváme se, jak si to vyndat z jiného stroje. Lépe nějaký, který už máme taky rozbalený. Takže se podíváme. Zde, tady máme docela pěkný maják. To záře už tady vypadá docela lepší. Takže si najedeme. Jdeme si majáček. TG. Nebo stačilo možná na to klinknout. Asi nestačilo. Nestačilo. Ne, tady je majáček. A tadyhle je záře. Tak, nyní si tu záři vyjmeme. Kud. Nový. Nebudeme to ukládat, když to nechceme změnit. A dáme paste. My jsme si vytvořili nový i3D. Toho záření, to už vypadá lepší, než to, co tam bylo. Dáme file a uložit jako. Dáme si to na plochu, píšeme si tam Mike a tady už to je, takže tady si to zavřeme. Nyní si to musíme otevřít teda v poznámkovém bloku. Je tady file ID, což je vlastně jakoby textura. Takže budeme potřebovat Corona Orange a Emissive Billboard Shader. Ale my, protože si to dáme k tomu na plochu, tak si tu cestu k tomu musíme vymazat. A najdeme si ty textury. A teď koukneme. Tak, Orange, Corona Orange a Emissive. Skopírujeme. Vložíme. A nyní by to mělo být u toho. Stačí se kouknout do toho editoru, jestli to skutečně tak je. Ono, jestli to tak září, protože kdyby to jako nezářilo, tak by to nebyly ty správné ikonky a správný soubory k tomu. Nebudeme to ukládat. Tak, nyní se vrátíme do našeho traktoru. Očividně to tady máme několikrát. To můžeme zavřít. Tak, nyní si dáme import. A nahrajeme si ten mic. A jenom tu záři vyzvedneme kud a vložíme sem. V podstatě jenom do toho TG bychom ho mohli vložit.
tím to máme daný sem. Samozřejmě ten maják je nějak zmenšený, takže my se musíme o to zvětšit. Takže zkusíme dát 10. Očividně zase zvětšuju něco jiného, než chci. Už je docela dost. Takže stačí asi jedno. Tak. Záři dáme taky na 1. Akorát si to můžeme tady trošku vyladit. Tím bychom to měli. Tím bychom to měli daný a očividně se mi tady zase něco přihrálo, nevím proč. Opravdu tenhle systém je tak debilní na to přehazování. Očividně mi tady chybí tyhle 2 ikonky. Tahle a tahle. Takže si je vyjmeme, tady je nepotřebujeme. A vložíme si je zpátky na tu správnou pozici. Myslím, že jsou ještě přehozený. Tak. Nyní start je první. To znamená tady. Až sem si to vyjmeme. Aby jsme dostali takhle ty ikonky k sobě. A dáme paste. Tak, tím jsme se srovnali. Máme Mike 42. Tak, tím bychom byli srovnaný. Maják by byl vyřešený. Nyní si to můžeme jít zkusit do hry. Dáme uložit. No a vyzkoušíme ve hře. Tak, jsme opět ve hře, ale jak vidíte, tak maják nám zmizel. Ten se nám totiž objeví jenom když ten maják se pustí. Jako maják už vypadá teda docela lepší než ten původně. To blikání je, myslím, vidět i na větší vzdálenost, takový realističtější. Ale je to tím, zmizel nám proto, že jsme posunuli index o 1 políčko a nepřepsali jsme to jakoby v tom XML. A v logu nám to samozřejmě nic nepíše, protože je to skrytá vada. Takže i takhle se dá prostě udělat čistý log, přesto to nefunguje, jak by mělo. Takže se budeme podívat do toho XML a uděláme si i naklápění a měli bychom si udělat asi i ikonku do kabiny. Když přesně nevím, kam bychom ji šoupli, někam ji tady prdnem. Trošku vidím, že tuhle jsou nějaký ikonky, zelená, červená. Tadyhle jsou 2 startování, vložíme si tam i na startování ikonky. Takže tady se momentálně teda skončíme a jdeme zpátky editovat. Tak, opravíme si ten maják. To znamená, že zavítáme do XML, se nejdřív podíváme. Maják máme zapsaný tady. Přesuneme si ho ke světlům nahoře. Teď to máme po ruce a samozřejmě, že teď tady je 42, ale musí to být ještě 1 0.
Tím bychom se dostali, ale zároveň nám to ještě furt jakoby bude schovávat tu panenku točící se, to znamená, že musíme ještě jednou nulu. Myslím, že to je na 4 nulách a myslím, že máme i pro otáčení. Teď ale ne, tady to si musíme do příkazů, tady. Tak, už jsem to našel. Tady jsou ještě indikátory, to si tam taky dáme. A najdeme si nahoře u těch světel. A světla. Pak jsem to měl tady. Rod index. Špatně. Tak. Rod index kopírovat. Já to radši skopíruju celý ten příkaz. Přehodíme si to tam. Protože by nám tam chyběly nějaký příkazy, takže takhle. Takže index překopírujeme, kopírovat, vložit, rotace to samý, akorát zde nebude 1,0. Teda nevím, proč mi to tady píše červeně. Ty nuly. Jo, já tam mám blbě příkazy. Takovým detailu to prostě sedí. Tak, 42, musím tam mít 3 nuly. Tak, 0, 0, 0. A nyní už by to mělo fungovat, tohle si můžeme vymazat. Dva příkazy tady stejného rázu být nemůžou. Tak, a tím bychom to měli mít vyřešený. Ještě si teda přidáme ikonku. Ikonku pro majáček. V podstatě to si můžeme skopírovat tadyhle z těch blinkerů. To už nás zase tak ne to, ale dáme si to taky do toho mic. A vyjmeme si to z těch blinkerů. Tak, dáme je kopírovat. Dáme Ctrl+C. Označíme si mic a dáme si Ctrl+V. Tak, tady máme už i ikonku. Nyní ta ikonka je úplně jinde, než jsme chtěli, protože to opět přebírá jinou pozici, než to původně bylo. Takže si ji usadíme. Usadíme, jdeme sem. Bylo vidět, že to je maják. Ale vzhledem k tomu, že to chceme udělat otáčecí, tak to vlastně nemůžeme vložit do toho mic. Ten mic se bude otáčet celý a ta ikonka by nám potom
kdybychom s tím takhle otočili, tak by nám ta ikonka někam odletěla. To znamená, že my si tu ikonku dáme jinam. Já si to ještě teda zduplikuju. Už tam mám tu ikonku usazenou. Přejmenuju to na Mike 2. Maják vyhodím. Tak a koruna je 49.0. Tak, tím bychom tady byli teda skončený. Myslím, že pak budeme mít i tu ikonku teda. Dáme uložit. Tak, tady otevřeme. Ještě si skopírujeme tady ten řádek jeden. Speed bude 0. Tohle zde nepotřebujeme. A tady bude 49.0. Nebo jenom 49, ono je to v celku jedno. Protože to vlastně rozsvicuje buď tu korunu přímo, nebo to TG zesiluje nebo zviditelňuje. Takže tím bychom měli tady to hotovo. Světla jsou v podstatě taky hotová. Takže můžeme jít zkusit. Ano. Tak to půjdeme zkusit. Tak, jsme ve hře. Takže je vidět, že už maják je vidět. Se vším všudy. Když ho pustím, tak samozřejmě se točí. Je vidět, teda já nevím, jestli to bude přesně vidět i v tom videu, ale otáčí se i ta panenka. A když to vypnu, tak prostě zůstává viditelná. A když se přepneme do kabiny, tak samozřejmě ikonka svítí. Takže maják se tak nějak poved, do logu to opět nic nepíše, protože to máme správně daný. Takže maják, i když je třeba z dálky, tak je jako lepší vidět. Když se podíváme takhle, tak je vidět, že to bliká. Je i trošku odlišen teda od těch blinkrů. Takže to nesvítí stejně. Takže takhle máme hotovo, ještě se teda podíváme na ikonky pro startování, které by byly, asi je dám místo těch blinkrů, přijdou ty ikonky pro startování a blinkry šoupneme až úplně na kraje. Nevím, jestli to tak má být, ale vypadá to tady v té kabině, že jsou tady asi, jak jsou blinkry teďko, tak tam jsou asi na startování a baterie. Tak to ještě přiděláme. Takže můžeme zpátky teda do Windowsu.